Představte si, že z jednoho místa, například z vašeho počítače, můžete řídit a administrovat vaše internetové stránky obce, televizní vysílání, obecní aplikaci v chytrých telefonech či digitální informační desku. Díky tomu mají obyvatelé vaší obce neustále přísun k denně aktualizovaným informacím, a to odkudkoliv. Ze svého počítače, chytrého telefonu, prostřednictvím obecního televizního infokanálu nebo také skrze digitální informační desku umístěnou v obci. Zároveň můžete s obyvateli jednoduše komunikovat. Ihned se od vás dozví důležité obecní informace. Budete mít možnost ptát se na jejich názory, zprostředkujete jim živé vysílání z obecních akcí nebo z jednání zastupitelstva a poskytnete jim informace o dění v obecních spolcích nebo jim umožníte zapojit se do obecních aktivit. Hezká představa? V některých obcích je to již skutečnost. Pojďte se s námi podívat, co vše systém DigiRegion umí. Základem jsou webové stránky. Ty splňují všechny současné legislativní normy. Stránky kromě základních informací o obci mohou obsahovat i další podstránky, například místní školu, školku, knihovnu nebo různé zájmové spolky, jako například hasiče, fotbalisty nebo zahrádkáře. Počet těchto dalších stránek není omezen. Záleží pouze na tom, kolik zájmových spolků ve vaší obci aktivně působí. Přístup můžete udělit i místním firmám a živnostníkům. Každý z nich může spravovat svou stránku na webu obce. Obsah všech těchto stránek tvoří lidé z obce, kterým udělíte oprávnění. Například řediteli školy, předsedům spolků nebo členům spolků, kteří se starají o propagaci. A také živnostníkům, kteří v obci zajišťují některé služby či zaměstnávají obyvatele. Tím je zajištěno, že web vaší obce bude denně aktualizovaný, aniž by vás to jakkoliv zatěžovalo. A obyvatelé budou mít neustálý přísun nových informací. Ale to je jen malá část toho, co služba DigiRegion umí. Čím dál více obcí využívá k informování svých občanů o dění v obci digitální informační desku. Ta ovšem kromě běžných informací nabízí mnohem víc. Například modul úřední desky, jehož jednotlivé kategorie je možno filtrovat podle oblasti zájmu. Obyvatelé se mohou dále seznámit s kulturními, sportovními a společenskými událostmi, které se v obci chystají. Mohou sledovat nejnovější informace z obecních spolků, číst obecní zpravodaje, procházet fotogalerie nebo videa z obce. Dozví se zajímavé tipy na procházky a naučné stezky. Nebo třeba mohou sledovat obecní inzerci. A to, co je zajímá, si mohou jednoduše stáhnout do svého mobilu. A když už jsme u mobilu, tohle vše má každý občan i ve své kapse. Tohle je Eva, která je obyvatelkou obce. Kromě notebooku má i chytrý telefon, který v jejím věku používá 98% lidí. Je tedy neustále online. Eva má také dvě děti ve věku 4 a 8 let, proto jí zajímají informace z místní školy i školky a také je zahrádkářka. Nedávno se přihlásila na jógu, využívá služeb místní kadeřnice a občas si zajde i do knihovny. Tohle je její manžel Michal. Je také rád za informace ze školy. Zároveň je hasičem a občas si s přáteli zajde do místní hospůdky. Každý si v mobilní aplikaci obce nastavil, co ho zajímá, a jakmile se objeví nová informace nebo zpráva, ihned o ní ví. Obecní aplikace v chytrém telefonu umožní i další zajímavé vychytávky. Obyvatelé mohou starostovi zasílat své podněty nebo nahlásit problém či závadu na obecním majetku. Mohou také zdarma vkládat inzeráty nebo v nich hledat. A když se jim něco zalíbí, nebudou muset chodit daleko. Stále vyvíjíme nové funkce, například při příchodu k zastávce pípne v mobilu, kdy to jede. Nebo při příchodu na kulturní akci pípne v mobilu program dne. Starosta může obyvatelům obce kdykoliv poslat důležitou informaci nebo anketu, na kterou mu obyvatelé odpoví. Hlášení rozhlasu dorazí také jako text do mobilu. Obyvatelé mohou natáčet krátká videa a posílat je do obecní televize. Nebo čistě ze zábavy mohou sbírat ocenění za pomoc v obecních aktivitách. Nebo se mohou účastnit soutěže o největšího štamgasta v místní hospůdce. Kreativitě meze neklademe. A také mohou z pohodlí domova sledovat přímý přenos z kulturní akce nebo třeba z jednání zastupitelstva. No a tohle je paní Jana, jejíž seniorkou. Internet ani chytrý telefon nepoužívá. Sleduje ale obecní infokanál, který se nedávno změnil v regulární televizní vysílání. Ví, že v 18 hodin v televizi poběží nejnovější informace z obce, v 19 se může podívat na zprávy a videoreportáže, které připravili lidé v zájmových spolcích,
a ve 20 hodin se může pobavit nad videopříspěvky od dalších obyvatelů. Sledování jí baví a dozvídá se tak denně aktualizované informace, aniž by měla přístup k internetu. To ale stále není vše. Obce, které využívají službu DigiRegion, propojujeme. Pokud se v obci objeví informace, která má třeba místní přesah, automaticky se o ní dozví i obyvatelé okolních obcí. DigiRegion, to jsou internetové stránky, mobilní aplikace, digitální informační deska a televizní obecní infokanál. 4 provázané systémy, které se jednoduše ovládají a které vaši obec jednoduše posunou do 21. století. To vše s výrazně nižšími finančními i časovými náklady na provoz, než při správě těchto komunikačních kanálů samostatně. Službu neustále vyvíjíme a přidáváme další vychytávky podle podnětů z jednotlivých obcí. Ozvěte se nám, my rádi přijedeme a vše vám ukážeme.